Nazdar lidi, Jirka Vrky. Krásné a příjemné úterý. Úterý, venku slunečno. To já jsem tady zatáhnutá, jo. Protože dneska jsem si dala voraz. Dneska jsem si dala voraz od pláže, od sluníčka, od všeho, protože nepatřím mezi takový ty blázny, jo, který jedou tam někam k moři, první den se spálej a zbytek dovolený kňučej. Takže tohle to už známe, tohle to už máme dávno za sebou. Dneska jsem si tedy dala voraz a zůstala jsem tady doma, no, už tady říkám doma, že jsem tady. A dodělávala jsem video, který jsem před chvilkou zveřejnila v rámci premiéry. Takže pokud se na to díváte dnes, na tenhle ten report, jo, tak to je vlastně ještě aktuální. No a pokud se díváte další dny, že jo, ne dneska v úterý, tak to vlastně uvidíte ze záznamu. No, tak. Proč vám to vlastně říkám, když to všechno víte? Vidíte, jak mi to nemyslí, jak je to sluníčko ošálí hlavu. Jo? A nejenom hlavu, podívejte se na ty vlasy. Ale jak je Jarka Broky šedivá. To je vzkaz pro ty, kteří mi říkali, a ty si nejedeš nechat udělat nějakou barvu před dovolenou, když jedeš k moři, abys tam byla jako pěkňoučka, no tak se podívejte teda, co to udělá, jo, to jsem měla před barvu před teda více jak měsícem, ale ještě jsem jí měla, jo, to se podívejte na ty starší videa, než jsem odjela, ale co to tady udělalo za pár dní, jo, hele, jo, naštěstí mám dobrou kadeřnici, takže v pondělí jsem objednaná na barvičku, no a ještě na další věci. Protože co? Protože dovolená u mě nekončí, ale já jedu dál. A kam? Tak to se teprve dozvíte, protože to se bude překvápka od Jarky Broky. Nicméně, dneska bude premiéra. Pojedem se podívat na veliký most na Malojereci. A předem chci prosím upozornit, že v tom bude taky jedna taková, kromě toho mostu, protože to je kuriozita, šo? Takže v tom bude taková kuriozitka jiná, protože Jarka Broky, ačkoliv nedělá ASMR, já si vždycky nikdy nepamatuju, jestli je to AMSR nebo SRMS, nebo ono prostě takový ty zvuky nějaký, tak já jsem udělala výjimku a v rámci toho jsem vám tam dala svoje originální ASMR. Předem upozorňuji, ať se na to nedívají psychicky slabší jedinci, protože by to u nich mohlo vyvolat rozporuplné nějaké reakce, a mohli by jich navíc hejtovat. Aspoň už nebudete otravovat s nějakým ASMR, až to už slyšíte. No, a co si dám teda dnes, teda, když jsem tady zůstala doma? Já jsem totiž včera byla natáčet na pláži. O, mám natočený všechno, jo? I to, jak jsem tam byla dobře najezené, i to, jak to tam vypadá, jaký bylo počasí včera, no úplně stejně, když takhle odtáhnu, tak úplně stejně jako včera, že jo, vručo, tady prostě pořád vručo. Takže to mám taky natočený, mám toho natočeného hodně a teď to postupně zpracovávám, akorát, že teda já jsem včera nespala na dnešek, nebo respektive předevčírem, na včerejšek jsem nespala, dneska jsem taky vstávala ve 3 hodiny ráno, abych dodělala tu premiéru a takhle to, přátelé, prosím vás, nejde, jo, já vím, že velice rádi sledujete Jarka Broky, ale prosím vás, já jsem taky nadovolený, já si taky musím trošičko odtlačit out, ale sílu dnes si dám bezmasným dnem. To se dívíte, co? Že nebudu dneska jíst maso. No, až uvidíte ten vlog, co jsme tady včera konzumovali, jo, tak to vegani padnou do mdlob. Pro to bylo normálně aspoň pro 20 lidí a my jsme na to byli 4. Ježišmar, ještě to mám tady v lednici. Tady mám zbytky, ale to si dneska fakticky nedám. Jo, vidíte se, tady mám ještě nějaký meso. To si pak tady nějak upůvám. A tak, takže dneska si dám teda sýr. A jaký sýr? Jestli čekáte, že to bude nějaký taveňák, tak máte smůlu. Já jsem si tady v místní Aromě, což je tady supermarket, koupila takzvaný pijevalský sýr. Pijevalský sýr. Hele, bylo toho 260 gramů, jo, a stálo to euro 25. Tak hele, má to takovouhle konzistenci. Je to takový trošku jakoby měkejš. Ale dobrý. A víte, s čím já to jem? Já to jem s cibulej. A tak si to teď uděláme.
šoupneme na to jedno pivo potom. A ještě něco vám musím ukázat. Když jsem šla z trhu, tak jsem si tam koupila tohle. A to si mezi tím, než to budu konzumovat, tak si rozmyslete, co to je. Nikdo mě nedokázal odpovědět, co to je. Ani banán, ani slavice to nevěděli. Jo, nejsou to datle, prosím vás pěkně. Je to něco jako takový tvrdší ty špendle, ale má to kostku, teda kostku. Má to tu pecku, jo, takovou velkou. A na tom trhu mě ten probal říkal, že jsou to kostnice. Kostnice. A probal, tak jsem zaprobala jednu a pak jsem si ze slušnosti koupila celou takovou karoubku, jako ten kelímek dvoudecelej na vodu, že jo, co je. Tak jenom tak a to ochutnáme potom venku. Já teď jdu kuvat. Moju sutomorskou bezmasnou tlačbu. Jo, to je machrovinka tohleto. To je machrovinka. Ježiš, abych se tím neřízla, čověče. Takhle se to dělá. Ještě s tím moc neumím, s tímhle tím kraječem. Ale krají to stále super. No, ona teda pěkně tvrdá, ta cibulka. Stačí mi. A pepřem. Pepře, ať se vzepře. A ještě něco tam musím dát. Jo. Ještě něco tam musím dát. Olivový. Dneska jedu mexický. Tak, uhutnáme. Jak jsem si to dobře ukouvala. Nemusím jíst každý den maso. A už si to i dávala třeba v noci, jako svačince. V noci, když se probudím hlady, tak nakrouhám cibule na se jedá a jsem pojídla. Piva je tady dost a kořálky taky. Ale včera ta hostina, co byla, tak to fakticky, to bylo až přes příliš, jo. Ale veganka se za mě nestane, takže se nebojte. Páni. Dobrý. Já jsem dneska vstávala, pokud se dalo říct, jestli jsem vůbec mohla usnout. Vstávala jsem ve 3 hodiny ráno, pak jsem si, když se mi ukládalo to video, tak jsem se na chvilku střímla a probudilo mě dupání po střeše. No a tak jsem se šla podívat, co se tady děje, jo. A Bane tady měl na střeše scházoval dolů normálně celý obrovský větve bobkovýho listu, vavřínu, jo. Protože on mě slíbil, že mě dá domů pytel. Takže budu pašovat vavřín, ale hezky. No hele. Tady už to mám v bedně. Tady jsou ještě zbytky do toho. Jo, hele. Jak to z toho odvávalo. A teď to mám připravený v bedně. To bude mít bobkový list normálně na dosmrti. Tak já dám taky mámě. Vemte si taky, přátelé, vemte si. Dobrý to bude. Bude. To je vamáčka svíčková, ale jak to krásně voní. Jo, ještě dostanu rozmarín. Na bifteky. Jo. Tak už jsem tady, člověče, poslední. Někdo se z vás spal, jak jsem tady ještě dlouho. No v sobotu už Audi Wiedersehen, jo? Audi Wiedersehen. Aha. Dám si jenom 2 dny doma. Dokonce jsem si říkal, čověče, že bychom mohli v neděli už z Uvalského studia udělat livestream. Ale to vám dám 24 hodin předem, jo? Až se v sobotu dostanu domů, tak vám dám upoutávku, že livestream Jarka Broky bude.
aby jsme zhodnotili první polovinu mý dovolený, protože pro mě dovolená ještě nekončí. Jak jsem říkal, já mám celý září normálně. Jak se tomu říká? Celý září nepracuju. Celý září se tramvaje musí obejít beze mě. Což je dobrý tohleto. A s tím pivkem? Jedno vásen. Jo. Já jsem vám ještě slíbila, že ochutnáme tohle. Ale, ano. To byš jako, já když jdu přes trh, tak neodolám prostě takovýmu ovoci, co já neznám. A tohle jsem teda u nás neviděla. Já jsem si myslel, že to jsou datle. Jo. A nejsou to datle, hle. Když toho kousnu. A to mě ještě ten prvák říkal, a jako opatrně kousat, protože tam jsou tvrdý kocky, jako pecky. Vidíte tu pecku? Guava pecka tam. A ještě rozkousnu. Ještě to nějak. No. Tak to vypadá takhle. Jako švestka. A je taková trošku suší švestka. Není to šťavnatý, když to zmáčknu na stůl, nic neteče, je to docela tvrdý. Jsem vás pěkně. Jestli to někdo znáte, tak mi napište, jak se to jmenuje. Jo. Hm? Ja. No, chtěl by mě nevypadly ty falešní zuby, jo. Až to dojím, tak jdu dolů do bazénu. Ten jste viděli konkrétně. K moři dneska ne. Fakticky. Já nepatřím mezi ty cvoky, které musí každý den vylehávat normálně na pláži. A stejně jsem tam jenom pod slunečníkem. Hele, já jsem opálená krásně, nezloupnu se, jo. Čím jsem se mazala, jakýma ochrannýma faktorama, tak to uvidíte ve videu, který jsem tam pro vás natočila. To se budete divit. Užívejte den a pokud se na to díváte dneska v úterý, tak večer na premiéře. Videa z Velkou mostu na Malou Réci. A jestli se na to díváte další dny, tak si pusťte záznam. Protože to budete mít od zítřka, nebo od toho následujícího dne, teď to tam ještě nedám, teď to tam ještě nemůžu dát. To budete mít závěreční obrazovce. No. Užívejte. Petro. Čau, Jarka Mrky.